Taky si někdy říkáte, jaké máme štěstí, jak snadno můžeme cestovat po naší planetě a objevovat její krásy? Že je správné přírodu chránit, a to jak pro nás, tak pro příští generace? Jsou ale všechny programy na ochranu přírody skutečně prospěšné? Pod nálepkou ochrany přírody se mnohdy skrývají i projekty, jejichž účinek je de facto úplně opačný. No, ne, že bychom takové projekty neměli i u nás, to v Čechách toho máme dost, ale já se rozhodl za jedním takovým zajímavým fenoménem vycestovat až sem do Celebeského moře v rovníkové Indonésii. Jedním ze známých ohrožených druhů zdejších moří je želva kareta obrovská. Mnozí lidé věří, že malé karetky těsně po vylíhnutí nejsou dostatečně silné na to, aby mohly přežít. A proto je přímo vládní úředníci, respektive vládní ochranáři, zadržují v takových bazéncích, aby měly želvy šanci povyrůst. Realita je však taková, že želvy v bazénku nemají potřebu plavat proti silným vlnám a nevyvinou se jim tak ani dostatečně silné svaly. Ostatně, nemůžu se tady ani patřičně potápět a proto ani jejich plíce nejsou v pořádku. No, když se tady nechají dlouho, ztrácí i instinkt, kam se v dospělosti vrátit a naklást vejce, nemají tady dobrou stravu a šíří se mezi nimi infekce. A naposled, pěkně tu slouží turisté. No tak takhle se želvama fakt nezachází. Bazének možná ochrání malé želvičky před přirozenými predátory, jako jsou ryby anebo kraby. Nicméně, želvy obývají tuto planetu již od druhohor a s tím, že velkou část jejich potomstva někdo sežere, za tu dobu už tak nějak počítají. S čím však počítat nemohou, jsou pytláci, kteří vybírají celé snužky mořských želv a jejich vajíčka pak prodávají na černý trh. Naštěstí, bazénky nejsou jediným způsobem, jak se tu želvy chrání. Posledních 15 let je přístup na neobydlené ostrovy, jako je třeba tento, přísně zakázán a o želvy se tady mimo jiné starají také pečliví rangeři, kteří nejenom že zastrašují pytláky, no ale také přenášejí snužky z nebezpečných míst a čerstvě vylíhlé želvičky pak vypouštějí zpátky do moře. A to dělají většinou v podvečer, kdy je nepálí písek a nesežere taky tolik ryb. A proč jsem se vypravil právě sem? To je jednoduché. Peníze na platy místních rangerů jdou z České republiky. A to konkrétně z programu na ochranu mořských želv mojí bývalé spolužečky Hanky Svobodové. Nejdřív jsem tady byla jako dobrovolník a konzultant a pak vlastně v roce 2014 jsme založili tady tu místní novou organizaci Konzervaci Biotalaud Berau a od října 2017 jsem ten hlavní i donátor, který na tuto ochranu tady schání peníze. Matematika ochrany mořských želv je neúprostná. Aby se každý měsíc mohlo na dvou ostrovech dohromady vylídnout přes 35 000 želv, musí Hanka vlastní silou měsíc co měsíc sehnat přes 100 000 korun na platy 8 rangerů. Přestože to vychází zhruba 3 koruny na želvu, dary pravidelných dárců nepokryjí zatím ani polovinu nákladů. Může se jednoho dne stát, že nebudeme mít na platy těch rangerů a pak si můžou nastat dvě věci. Buď prostě rangeri odejdou a zítra tady druhý den budou zloději, anebo se stane to, že mezi tím stihneme trošku změnit, posunout myšlení těch místních lidí a už tady nebudou chtít krást ty vajíčka, protože už budou vědět, že želvy jsou důležitý a že třeba přijedou turisti se na ně podívat a že vydělají daleko víc, když tady ty želvy budou mít, než aby jako je zabíjeli, ať už na maso nebo na krumíř, nebo jim kradli ty vajíčka. Pytláctví však není jediným problémem, se kterým se tady želvy potýkají. Když se podíváte na všechny ty odpadky tady kolem mě, to tak je jasný, že nemůžou být odtud, když tu nikdo nebydlí. Podle etiket připluli nejenom z Indonésie nebo sousední Malajzie, ale taky třeba z Číny, z Japonska nebo až z Austrálie. Hustý. Jen tady v Indonésii se do moře dostane na 6 tun plastového odpadu každou minutu. A je jen na naší generaci, zda dokážeme používání plastů omezit. Jednou jsme tady vyndávali želvě plast z nozdry a tak koukal jako centimetr, no, tak jsme to začali tahat a pak už jsme, jako to nešlo, jsme vzali pinzetu a ono to bylo takhle dlouhý brčko, tak kam až to měla ta želva zaražený. Že vlastně ty odpadky jsou dneska nejenom pro želvy, ale pro moře vůbec jako obrovský problém a zvláště východní Asii. Tak až pojedete v létě k moři, zkuste na to alespoň na chvilku pomyslet. A pokud uvidíte trápit malé želvičky v bazencích, vzpomeňte si na to, že jde o špinavý biznis a nepodporujte ho.